Pokoj vám, sestry, bratři, milí přátelé, z vás k dalšímu přemýšlení nad knihou Zjevení. A dnes, možná vzhledem k velikonočnímu týdnu, jsem to nazval velikonoční poselství knihy Zjevení. A ne, co má kniha Zjevení společného s Velikonocemi? Budu samozřejmě tvrdit, že má s tím společného mnohé a budu se to snažit dokázat na základě biblického textu ze Zjevení z 5. kapitoly od 7. verše, kde se píše následující. I přišel a vzal ten svitek z pravice sedícího na trůnu. A když ho vzal, čtyři živé bytosti, 24 starších padlo před beránkem, každý měl harfu a zlaté misky plné kadidel, což jsou modlitby svatých, a zpívají novou píseň. Jsi hoden vzít ten svitek a otevřít jeho pečeti, protože jsi byl zabit a svou krví si vykoupil Bohu lidi z každého kmene, jazyka, lidu a národu a učinil si je králi a kněžími našemu Bohu. A budou královat na zemi. I uviděl jsem a uslyšel jsem hlas mnoha andělů okolo trůnu a těch živých bytostí a těch starších, jejich počet byly 10 000, 10 000 a 1 000 000 a říkali mocným hlasem, hoden jest beránek, ten zabitý, přijmout tu moc a bohatství, moudrost, sílu a úctu, slávu a dobrořečení. Jeho zjevení si automaticky vybavíme s koncem světa, ale to, co ukazuje tady ten náš text, který je z kapitoly, kde Jan se ocitá v nebeském trůním sále, tak jasně ukazuje, že ten základní bytostí je beránek a že je tu o něm řečeno si hoden vzít ten svitek a otevřít, protože jsi byl zabit a svou krví si vykoupil Bohu lidi z každého kmene, jazyka, lidu a národu. Ty jsi ten beránek, hoden, ten, který byl zabitý. A jakákoliv řeč v Bibli o beránkovi po 12. kapitole Exodu jednoznačně ukazuje na oběť přeskočení Pesachu a směřuje k Velikonocům, k tomu, co si jako křesťané v tomto týdnu připomínáme, k tomu, že Pán Ježíš byl zabit pro nás, pro naše hříchy a že třetího dne stal z mrtvých pro naše ospravedlnění a vystoupil k Otci, kde se posadil na jeho pravici budoucímu soudu. Tady vidíme jiný pohled na tuto událost. Vidíme tu najednou beránka, který přichází a je schopen otevřít ten svitek, ve kterém jsou zavinuty lidské dějiny, ten svitek, který to všecko ovládá. Ale je to ten beránek, který se obětoval. To je prvotní zvěst. Vládne ne nějaký někdo od někud, nějaký syn boží, ale vládne a celé to řídí ten beránek. Beránek zabitý. Je hoden slávy. Možná proto se objevují takovéto kresby beránka, který nese kříž. A možná je to to, co si máme při četbě knihy Zjevení uvědomit, že celé to vše nevládne někdo, kdo nezná náš lidský úděl, někdo, kdo je od toho odtržený, ale že celý ten svět, byť to tak někdy nevypadá, má kou Boží syn, který je tím zabitým Božím beránkem, který snímá naše hříchy. To je to základní poselství, které je potřeba o Velikonocích prožít. To je to, co najdeme i v knize Zjevení. Ježíši beránku, dej, ať vidíme tebe, který jsi za nás umíral, jako toho, který vládne tomuto světu, který drží v rukou dějiny. A dej, ať nám to na každý den posilou, to, že ty vládneš, že jsi na trůnu. Amen. Děkuju za pozornost. Ať se na vás Pán Bůh usmívá. Přeji pokojné Velikonoce.